Esse aqui tem paragem, tá? Tem paragem. Sim, tem paragem. Não pode, Saímos do campo de... Nós éramos estudantes de teoria, por isso temos que conhecer tudo.
No už jde. Jsme na konečné. Jsme na konečné. Vystupujeme. Naší krásné útulné tramvaje jsme vystoupili. Tady jsou další. A nějaká tučna. Něco upravujou a tady to prostě končí. Nás vyprali ven. Tady na tomhle malém městíčku. Nějaký kiosek. To je nějaká socha. Tady dolů se jde asi do metra. A budu muset teďka zjistit, kde jsem. A zjistit, kde jsem. A upalovat na autobus do přístavu Kovo. No, Lisabon je prostě fakt krásný. No. Žluté tramvaje jsou taky boží. Jde úplně úzkýma uličkama, si můžete šáhnout na ty lidi, co jdou pod váma. Oni vám musí uhýbat, se tam ta tramvaj vůbec vešle. Takže vážení přátelé, ano,
Tady začíná naše putování. To je první značka. Rota Vicentina. Ano, jsou tady krásné scenérie. Jsem ve vesničce Porto Covo. Zřejmě nějaký místní rybář z auta tady. Je to tady bezvadné. Před chvíli jsem vystoupil z autobusu. Koupil jsem si pivo a něco k jídlu na oběd. No. Vyrážím, přátelé, má úcta, takže tam dolů dneska mě čeká asi 33 km. Almo Verde, nebo tak nějak se to jmenuje. Tam budu v hostlu dneska přespát, že se potřebuji dobít. Tak zatím, čágo. Ještě mi to nedá. Musím vám to natočit. Tady přicházím k oceánu. Po rovince, pak půjdu doleva. Hele. Oceán, to je maják. Azor. A teď jsem tady šel dolů. Ale půjdu doleva směrem na ta vila nová. Tady už jsou přátelé. První vyhlídky. Tohle je pláž. Je tam 1, 2 pivkyně. A půjdu asi ještě dál, když je to velmi lákavé. Takže je to Praia dos Buzinos. Tam někam vzadu půjdu dál. Pořád oceán. Čus. Takhle si třeba jdete, jo. Tady jsou ty značené turistické značky místní. Takhle si třeba jdete, najednou uvidíte prostě takovou nádhernou pláž. No, jen tak. Prostě přijdeš, takováhle pláž, ale. No, to je tady každou chvíli. Nádherně to tady voní. Všechno to kvete. Ještě v životě neviděl. No, tady takovýhle kytky třeba. A nebo tyhle. Nebo tyhle. Taky jo. To nebylo málo. Nevím, jestli jsem natáčel tyhle. To se mi taky líbí. Prostě takhle to tady nádherně kvete. Všude. Tady prostě šumí oceán. Prostě nádhera. Už do 15 km pískem. Notně u Ondán. Ještě mě čeká asi jednou tolik, ale tohle si nenechám ujít. Podívejte se na tu nádheru. A lidi tam venčí psy. Jako u nás, no. Prostě normálka. Venčíme. Takže pátek, den druhý. Já jsem to natočil v úbytku v tom Almográve, ale jsem vlastně u Almográve a pokračuju dál směrem na jih po téhle parádní stezce. To samý písek, tady tohle, teď, že tady je minimum písku, to je za odměnu. Protože jinak se furt člověk brodí v písku. Takže jdu tam
tam směrem k těm útesům. Racek. Dneska je opět nádherně a je o dost teplej než včera. Takže jsem se namazal 50, kterou jsem si před chvílí koupil a jdu dneska. To je nějakých 17 kiláků, prostě pohoda. Akorát, že tam není ubytko, nebo normální cenu, takže dneska asi budu spát venku. Ale pozítří si dám zase postel. Takže mám za sebou asi 6 km dneska a tady v dálce je tady takhle pěšinkou a tam v dálce je maják Farol, nevím, jak se to čte. No, je to asi 3 km podle mapy daleko k Farolu, takže tam dojdu a si dám přestávku, možná si ji dám i dřív. Takže samý sádlo, prostě písek, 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 všude a v dálce Farol. Tak, no a já jdu tady tudy takovou pěšinkou, tady v tom místním arboretu se tady vyne. No. Tak přátelé, takže konečně je to tady. Takže tohle je pláž u Zambujery, takové vesničky, na které se konečně dneska budu koupat. Jo? Nádhera. Stačí si sejít tady ty schody a už jste na pláži. Takže přátelé, vítejte na plážích Portugalska. To je absolutní masakr. Tak pojď. Pojď. Takže tady si necháme věci. Půjdeme na to. Hezky. Zasyčí. Takže je pátek večer a já jsem ve městě Zambujeira do Mar. No, tady někde asi poblíž možná budu dneska spát někde. Takže dobré sobotní ráno. Já jsem tady přespal kousek od téhle krásné pláže a celou noc jsem slyšel oceán, jak ví vlny. No a kromě těch vln potom jsem ráno slyšel traktor, který projel kolem mě a tady zušlechťuje tady pláž. No. Je to tady hezký. No, tady jsem spinkal. Tady je moje ležení. Teď si udám snídani a půjdu dál tam nahoru po cestě. Nedá mi to. Prostě mi to nedá tu nádheru nenatočit. Podívejte se na to.
To je prostě orgasmus. To je nádhera! Taková pláž. Tak. A já jdu tam směrem. Pořád na jih. Zase mi to nedá. Sorry jako. Ale prostě podívejte se na to. Tady půjdu tou cestičkou. Teďka. Tady. Jsem já. Ukazatel datel. Prostě takhle půjdu. Tam dál podle těch útesů. To je prostě naprostá uchvatná krása nadpozemská. Zase zdar. Tohle je sice mimo stezku. Je to nějaká pláž Mojíno. Ale nemohl jsem si to nechat ujít, protože nebyla nakreslána nějaká zřícenina. No, nevím, co to je, ale jako správný hradař jsem to musel jít zkontrolovat. No, bránka je otevřená, soukromý pozemek a jdu se na to podívat. Nějaký starý mlýnský kolo, asi to byl nějaký mlýn. Takže tohle je ta zříceninka napsaná na mapě a tady vyvěrá nějaký potok do moře, do oceánu a tady potom půjdu, je to vlastně taková zkratka té oficiální cesty, doufám. Až je tady něco pro vás. Asi tak 20. Nádherná, myslím, že Portugalka nebo Španělka. Ty pohyby. Čau děcka, je neděle a mám odpočinkový volný den, že vám něco natočím. Takže teďka se jdu koupat na tuhle pláž. Docela dobrý, ne? Co říkáte? No, tam jdu, oni tam blbnou. Tady surfaři je to, že jakože jedna z nejznámějších surfařských pláží v Portugalsku. Tam je tady někdo na kajtu, nebo co to má, paraglide, jo. Tady je místní tvořivá kultura. Paráda. Zóna interdita. Kaktusy. A tady už takhle se jdu na pláž, na někudy. No, takže už jsou tady dole na pláži. Tady pecka. Jsou tady nějací lidi, jsou surfaři, různých ročníků a tak. No, já jdu tam za Tomem, poznávám ho celkem snadno, že je nejbělejší ze všech tady, takže se tam přemísťuju za ním dozadu. Dneska jsou také mírné vlny, když se na to podíváte. Už se rojí ti surfaři. Nikoho nevidím, že by na tom jel. Všichni se tam tak nějak na tom plácají. Tady je Tom ze Zlína, který se chystá jít do vody. Vidíte, že nazdár. Je takový bělejší, no. Už to nevydržel. Kráčí nebo jácně vstříc, ale dneska fakt ty vlny jsou malé, takže
Takže je to úplná pohoda. Možná jestli ji zaplavu. Je to tady zajímavé. Někteří surfaři a surfařky. Tak tady je naše ležení. Jsem je tam ve vodě. Tady jsou původně divoká, nyní už domácnělá prasata. A jejich krmič. Je to nějaký hulič, před chvílí tady jezdil na skateu, má sluchátka, nic neslyší, krmí tady prasata. Prostě nádhera. Je to prostě žije. Prasata žerou. Nic víc je nezajímá. A jich tady dost. Je nádhera. No. Nevím, co jim to dál, ale evidentně jim to chutná. No a tady za žeroučíma ploutvema takovéhle nádherné výhledy. Tam půjdeme někam zítra. Tam tím směrem. Je nějaká ve vodě taková věž. No, tady je naše pláž. Kde jsme dnes strávili příjemné odpoledne. No. Bylo to fajn, že jo? Jistě, že ano. Tak. Dneska máme pondělí. Nevím kolikátého je, to je jedno, na dovolené to není důležité. A my scházíme takovouhle nádhernou stezkou dolů k oceánu. Máme tady takové úžasné výhledy. A tady kolem je vlastně nějaký růžový sad bílých růží, přírodní. To je prostě krása. No, to je prostě nádhera. No, to, co tady člověk vidí. Je prostě jaká věž ve vodě a tam vpravo vlastně za tou skálou začíná obrovská pláž. To je, přátelé, to je pohled prostě k nezaplacení. Když takhle jdete krajinou a vidíte tohle. Prostě boží. Ty nádherné pláže dole. Ty oblázkové obrovské a tam vzadu nějaká písečná. To je prostě bomba. Tomáš taky kochá. Takže my se dáme tady dolů tou cestou a pak se budeme odklánět tam. Tady půjdeme nahoru kolem toho domečku, pak doleva se to bude odklánět už od oceánu. Teď si to ještě užijeme. Je to nádheru. Nevím, jestli to tam jde slyšet, ten oceán, ale je to nádheru. Si takhle jdete po cestě a najednou vidíte pasáčka ovcí s jeho stádem. Má tam i nějaké kozy vepředu. Tady rohy. Takovýhle stádo tady má pasáček. Se krásně cinká. Strašně fouká dneska. To je zajímavá cesta. Hlavně budou asi obrovské vlny. A jdou za ním. Jdou zvyklé. Vzadu jsou větrníky.
Javier del Bospo, nebo jak se to jmenuje. No, a toto je tady místní les. Mezi tím rostou ty divoké růže a je to boží. Je to všecko poohýbané tím větrem. Asi tady nějaký opuštěný statek. Tam jsem chtěl spát dneska, včera v noci, ale trochu jsem se tam bál. Takže jsem šel dál a našel jsem hezčí místo. Vidím, že tam dole si to město Sagres, kam dneska jdu, to je nějakých 17 kiláků, pohodička. Pak už to budu mít asi jenom nějakých přes 30 do Laguše. Takhle tam nějak dojdu, obejdu ten záliv, podél oceánu a přijdu tam. Děcka, tož toto mi zase nedá to nenatočit, protože dívejte se na to. Tam vzadu je maják nebo nějaká pevnost. No, přiblížím. Vidíte to? Tam teďka jdu, je to asi 4 kilometry, takže pohoda. Brutální fujára. No, to jsem jenom takhle chtěl natočit. Tam je taková pecka divoká pláž, schovaná. No, spousta těch pláží je krásných, ale nedá se v podstatě na ně dostat normálním způsobem. Nevede k nim třeba žádná cesta. Ještě to budu natočit tady odsud. Jenom takhle. Kuk dolů. No, takže když to sejdete, se dá dojít na pláž, no. Tak ještě jednou. Kuk. Prostě hotovo. Nějaký jedinec vlevo nahoře se taky kochá. Ještě jsou tady brutální, obrovské prostory. A tam někde ten Vasco de Gama plul do Ameriky, blázen. Přátelé, nedá mi to. S tím mi to nedá. Musím si zase něco natočit. Takže to je prostě boží. Prostě boží. Řekni, kam ty vlny jdou, co s nima mohlo stát, kdo to kdy pochopí, kdo to kdy pochopí. To je prostě žraso. Je průzkum takové jeskyně, která je průchozí. Tady při nějakém plazení, ale to ne, mnohem hezčí, když s ní takhle vylezete. To je takový dům. Je to pecka.
Chtěl jsem pokračovat na další pláž, ale zvedá si příliv. Mě to tam asi nepustí. Tady je ještě další nějaká jeskyňka. Taková menší. Takže se budu muset vrátit. No. Vlny se nám nějak rozkokošily. A tady je naše pláž. Tady si tady je výlez té jeskyně. Úzký výlez. Surfaři ještě dovádí. 3, 4. Ahoj. Ahoj. Takže dneska je čtvrtek odpoledne a já měřím asi na poslední etapu ze Sagres do Lagoše. Si tam dám a takhle to tady se krásně vypadá. Jsou tady takové zajímavosti. Vypadání nějaké. Oceán. Jsou ty 3 uličky, tam vzadu, teda Lagoš, Sagres. Takže dneska je čtvrtek, je to poslední den mojí cesty, mám před sebou asi poslední 10 km, možná míň. Dneska je čtvrtek, poslední den mojí cesty, před sebou asi posledních 8 nebo 10 km do města Lagoš. A tam vlastně tahle stezka rybářská končí. A tam někdo jde. Rybářská stezka končí. Půjdu na autobus a vrátím se do Lisabonu, abych stihl letadlo. Na jihu je to taky super, má to svoje kouzlo. Připadá mi to sice tak monumentální, ty útesy, jak na tom západě někde, ale zase není tady písek hlavně. Což je super, tady víc kamení, je to náročné na terén, víc nahoru dolů. Takže takhle vypadám po nějakých 7 dnech putování, nějakých 170 km. Dneska mi je trošku uvolíme, ale jinak je to cajk. Jo, takže tam někam jdu, tam do zádu té cestě. Hezký pohled, městečko Luz. Takže se to Luz. Knížky. A to mám už jenom nějakých 5 kg do cíle. Do Langoše,
městečko. Jsou ty městečka všechny podobné. Ještě vám takhle natočím příchod na moje asi poslední pláž. Tady v Portugalsku v Lagoši, která je naprosto bombastická. Jo, že takhle jdu na pláž. Ještě ty výhledy. Ha! To je prostě nádhera. Tam asi jde z vrchu a jsem přišel tady zprava. Takže normálně ještě. Tady po šutrech dolů. Ještě výhled kuk. No, jsem na pláži. Hi. Je naprostá bomba. Jarin je tady. A čau. Tady u majáku v Lagoši jsou různé takové propadliny. Lidi kolem toho chodí po takových chodíčkách. Tady je ten maják. Přijdete a můžete koukat na tohle. Tak je propadliště dějin. Času a čeho. Se dováží tam sem. Taky by to někdo vyvrtal nějakým upřím vrtákem. Kdysi. Je to zadní. Je momentální. Nějaká flotila na obzoru, jestli to není jindy s Davidem, kteří už se naučili. Mají po námořnických zkouškách. To je taky bomba, to je nějaká brána, jakože, podél které proplouvají lodě, nevím, jestli se tou bránou dá projet, asi ne. Plují jenom kolem a čumí a tihleti malincí, jo, ti plují až tam. Se to dá proplavat z druhé strany, možná nějaká další. Tady je zase ta druhá strana. Připlouvá loď. Z nějaké homole tam vzadu. 3 homole. Tady jsou takové různé, jakože skalní útvary, dá se s tím proplout. Tam někdo proplouvá zrovna. Nějaká pirátská loď, asi je přepadnou. Možná. Kdo ví. Kajakáři, celé hejno kajakářů. No, tady plovou ty lodě kolem těch různých skalních útvarů. Tady to je prostě hodně, kteří plovou dovnitř, druzí jenom kolem. Tady se tam vesele plujou, proplouvají těma chodbama. Jak by řekl Karel, přátelé, to jsem tady opravdu nečekal. Tady fakt jako hezké, no. Možná tady byl Béra, ale zkoušel tady z tohohle
se možná skočit. Bude ještě furt 30 metrů, ale je to hustý. Takže za 2 hodiny mi to letí a ještě jsem si to zpestřil tady jízdou na lanovce v areálu Expo 98 v Lisabonu a je tady od té doby taková vlastně lanovka, má to asi kilometr od jihu na sever nebo opačně. Tady jde z ní vidět ten 10kilometrový most, ten dolů z Lisabonu. Most, co končí až tam někde v dálce. Tady jde vidět oceanárium. Tam se podívám jindy, třeba, to je na díl. Tady je takové to moderní centrum, je to vlastně východní Lisabon. Jo, tady je celý ten areál toho expa, co tady tehdy bylo. Takže si to tady dá projet, tady touhle lanovkou. A pak je to vlastně asi 2 zastávky. Tam z té stanice na letiště metrem. Ještě pohled na tu zastávku, z které jsme vyjeli. Takže tohle je to expo. Vlastně to výstaviště. No a tam vepředu je ten barák, to je nejvyšší budova v Lisabonu. Je to nějaký mrakodrap Vasco da Gama. No a tam někde je konec té lanovky. Jsou tu sám. Pan průvodčí mi pochválil tričko Baťa. Vždycky, když mám na sobě, mi připadá, že mi přináší štěstí, že mě oslovují krajané ze všech koutů světa, takže to má nějaký význam. Dobrý, Baťu prostě znají. Je to pecka zážitek, tam je taková obří kočička. Už jsem si fotil. Malinká. A to uprostřed s takovýma těma zvláštníma křídlama. To je nádraží Oriente, kam jsem přijel autobusem před chvílí z Lagoše. Tady dole jsou naháči, se tam vyvalujou, ne teda živí. Takže už se blížíme na konečnou. K tomu baráku Vasco da Gama. Tak, blížíme se na konečnou. Já jsem si koupil jenom jednosměrný lístek, protože to mám odsud blíž na letiště, ale dál se to do obou strany, takže asi kilometrová jízdenka za 7 pade pouhých. Takže už je puhehe, přistáváme. Třicet 35 mám.